3D technologie nemají jen nedávnou digitální minulost v kontextu počítačové grafiky, ale také delší kulturní historii. V roce 1861 prezentoval jakýsi první 3D skener francouzský umělec a vynálezce François Vien. Jeho technologie spočívala ve fotografování modelu z různých úhlů a následném promítání fotografií a domodelování výsledné fotosochy. Je zajímavé, že propojení fotografie a otáčení modelu zůstalo ve 3D skenování dodnes. V novém 3D pracovišti AVU tak můžete roztočit lehký mobilní Atost Compact Scan od firmy GOM. Je vhodný zejména pro menší objemy, velmi přesné měření a dá se přenášet i do jiných prostor AVU. Výsledkem skenu je takzvaný mesh, polygonální síť, tedy souhrn bodů, hran a facet, které definují tvar mnohastěného objektu v počítačové grafice. Samotný hrubý sken je nutné částečně domodelovat. Studenti tak obvykle neobsluhují samotný skener, ale pracují s meshem ve 3D softwaru. Přímo na pracovišti jsou k dispozici Blender nebo Freeform, včetně haptické paže. Umělci nevyužívají různé technologie a digitální média jen přímo k vytváření umění, ale především pro zkoumání jejich podmínek, kulturních předpokladů, problémů a limitů. Například Harun Faroky ukazuje, jak se technologie vidění, jako je třeba televize, hry, ale třeba i vězení, válka, sport nebo reklamy, vepisují do naší kulturní imaginace a paměti. Ed Atkins nebo John Ruffman zase pracují přímo s médiem 3D vizualizací a vytváří intimně odcizené světy, plné postav a samoty, spojů a nedorozumění. Není náhodou, že všichni tři umělci chápou svět za obrazovkou jako prostor formulování snů, cílů, strachu, ambicí a očekávání. Jako něco, co vyzývá naše každodenní já.